Střední odborná škola a střední odborné učiliště v Roudnické Neklanově ulici zdarma obnovilo vozový park. Škole se totiž podařilo získat vysloužilá auta od Státního pozemkového úřadu. Jedná se o špičkové vozy, které ve škole ještě udělají spoustu práce. Podařili se nám získat bezúplatným převodem ze Státního pozemkového úřadu a jsou to Octavie, které jsou, řekla bych, téměř nové, mají najeto okolo 200 000 a jsou plně vybaveny. Takže mají krásné vybavení, palubní počítače, jeden je automat, 3 jsou manuály a určitě to využijeme právě pro práci s žáky, na produktivní práci a pro zaměstnance naší školy. Takže myslím si, že je to velký úspěch. Doteďka jsme tady disponujeme ještě zatím, my máme vyřazený, máme tady Škodu Felicii, máme tady Seata Toledo, Kia Rio, všechno jsou to auta 20 let staré, takže jako určitě je to veliký posun. A na těchto vozech jedno je v automatu a ve čtyřkolce, takže jako budeme tam měnit volej v automatický převodovce, využijeme tady naší techniku, máme tady plničku oleje automatických převodovek, takže to chceme na tom žákům taky vyzkoušet. Budu tam dělat rozvody a běžný servis, který je potřeba u každého vozidla. Státní pozemkový úřad to vnímá tak, že auta končí v dobrých rukách a z vydařené spolupráce se školou má velkou radost. Ústředního ředitele Státního pozemkového úřadu Martina Vrbu zaujalo i skvěle vybavené prostředí dílen, ve kterém se budoucí automechanici a autoklempíři učí svému řemeslu. Je to perfektní, se nám podařilo tyto auta, které by možná skončily bůh ví, tak mají takovýhle perfektní využití tady vlastně v učilišti, který se tím zabývá, a ty auta ještě budou sloužit dál. Jsou tady odborníci, kteří si s tím poradí, a je to super, že ty auta takhle můžou být dál využitý, protože ještě si myslím, že udělají pěknou službu.